Kořeny osobností. Takový název nese výstava, jejíž vernisáž proběhla ve čtvrtek 3. září na Masarykově náměstí v Brandýse nad Labem. Podstatou projektu je záštita zajímavých českých osobností, které několikrát do roka vysadí určitý druh rostlin nebo stromů a spojí tak s ním své jméno. Společně tak symbolicky zanechají své kořeny v botanické zahradě hlavního města Prahy. Takže třeba žokej Váňa si u nás sázel Fagus sylvatica, buk lesní, který je nejčastější strom na té velké pardubické, přes které se skáče. Takže je to opravdu typická dřevina, se kterou on se setkával a je to prostě spjato i s nějakým příběhem a současně si i vážím všech těch osobností, které byly ochotné a do našeho projektu se připojily. A tak Hollywood má svůj chodník a Trojská botanická zahrada své kořeny osobností. Projekt byl zahájen v roce 2009, přičemž první výsadby se ujala zpěvačka Lucie Bílá a herečka Anna Geislerová. Obě vysadily ve skleníku Fata Morgana vzácné druhy orchidejí. V současné době se počet osobností, které se k projektu připojily, rozrostl na 105. A pak tam máme teda ještě jednoho cizince, a to z toho důvodu, že já jsem na něm vyrůstala, vy jste na něm vyrůstali, filmy s ním půjdou dál, miluje Českou republiku, je to skvělý vinař, protože pár osobností zde má i vinou révu, to je Pierre Richard, který chtěl panu řediteli skoupit celou vinici. Tento unikátní projekt spojuje vzácné přírodní bohatství s těmi největšími postavami současného světa. Má připomínat budoucím generacím nejen jedinečné dědictví přírody, ale také to nejlepší, co dokázal člověk, ať již v oblasti kulturní, sportovní či vědecké. Od roku 2019 lze na různých místech po Praze i v dalších městech zhlédnout putovní výstavu věnovanou tomuto projektu a právě Brandýs nad Labem Stará Boleslav je jedním z několika měst, kde je výstava k vidění. Ty osobnosti jsou opravdu velmi významné, ať jsou to z oblasti sportu, kultury a nebo politiky. Taky přemýšlejte někoho, koho byste tam případně pozvali z Brandýsa nad Labem Staré Boleslavy. Taky tady máme olympioniky a významné postavy sportu,